Stravování. Dodržuj pitný režim. Jes zdravě. Před jídlem si umyj ruce. Nepřejídej se. Nemlaskej, nesrkej. Krm své mazlíčky, zvířata musí také jíst. Pomáhej při přípravě jídla i při sklízení. Pomáhej při přípravě jídla i při sklízení. Co uděláš před jídlem? Učešeš si vlasy. Jak by si měl jíst? Jenom sladkosti. Zdravě. Nic. Maso. Jak správně stolovat? Jíst slušně, nemlaskat a nesrkat. Je důležité dodržovat pitný režim? Ano. Měl bych pomáhat v kuchyni? Ne, maminka nebo tatínek udělají vše sami. Je důležité krmit své domácí zvířata? Slušné jednání. Nezapomeň pozdravit a rozloučit se. Důležitá jsou slovíčka prosím a děkuji. Zdraví vždy ten, kdo vchází do místnosti. Než vejdeš do domu, očisti si boty. Netvař se kysele. Neměj ruce v kapsách.